Tak já se vám takhle ozývám. Dneska je pátek a zrovna dneska nevím, jestli se mám dívat sem nebo tam. Jestli se budu dívat sem. Dneska mám vydávat vlog na YouTube, takže doufám, že vám tady do toho vlogu dám ještě nějaké scénky, protože si myslím, že to zase bude minimálně tak 10 minut. Měla jsem tam fakt jakože velký zánět, takže mi ten zub vytáhl a ještě mi to čistil. A furt mám ještě tady bolavou prostě tu pusu. Takže skrz toho jsem pořádně ani netočila a bylo toho prostě hodně. Takže se budu snažit vám tady do toho vlogu ještě nějaké scénky dát. Jsem asi ve čtvrtině. Já nevím, prostě teď točím a nevím, co mám vůbec tady všechno dát. Včera jsem si šla udělat řasy. Tak mi dejte vědět, jak se vám líbí. Já jsem si prvně myslela, že to mám jak smetáky. Na první pohled, prostě když jsem se doma podívala do zrcadla, tak mi to přišlo, že mám prostě na očích smetáky. Ale když jsem to potom viděla v průběhu dne, tak se mi to docela i začalo líbit. Takže tak, asi jdu udělat snídani. Má Alička svačinku, dávala jsem jí tento růžový boxík a tady má udělaný toast se šunkou. Dala jsem jí aktimelku s lesním ovocem. Chtěla už včera, ale zapomněli jsme, takže dneska tyhle silové křupky. Dala jsem jí jich pár a nějaký takový dobrutky, nějakou sladkost. Takže tohle je svačinka Aličky a Šarlotka do školy nejde. Ta nejde celý týden, protože jsme byli u doktorky a má takovou virózu. Už je lépe, ale říkala paní doktorka, že ji mám radši nechat celý týden doma. Takže to zavřu. Svačinka je hotová, ještě ji udělám pití. Tak tady jsme byli zrovna na jídle, byli jsme v Číně se najíst, já jsem si dávala nudle s kuřecím masem, je to úplně luxusní. Tady jsme přišli domů a já jsem si dala várku do pračky. Tentokrát jsem použila prací gel od Arielu znovu a tuhle tu novinku od Tesori de Oriente, je to vanilka a holky, božsky to voní, já teď s tím peru úplně každý den, takže vám to doporučuji. Kdo to nemáte nikde u sebe v obchodě, tak objednejte na eva.cz, já jsem si jich tam objednávala rovnou 3 a úplně bomba. Na oběd jsem dělala roštěnou s rýží, dělám jasminovou rýži, ta nám chutná úplně nejvíc, a nebo potom ještě kupuju basmati rýži. Tady jsem šla trošku poklidit kuchyň, takže vám sem vložím hudbu. Somebody told me not to hope to find the woman of my kind. I don't give a damn you're talking to a man who's tired of being blind. We don't deserve to live in cages till the last breath of life. All I know right now is that she came like thunder in the sky. I'm freaking out every night. Give me your love and you'll always remember. Give me your love and you'll never surrender. Maybe I seem a little crazy for trying to keep an open mind, but I know the risk of losing myself by trying to fail is so... Tak, teď na konci videa vám ukážu ještě, co jsem si koupila, co tady mám třeba takhle z novýho. Kupovala jsem si hrnec z Kauflandu. Jeden ten větší, co mám, vyhodila, protože ten už byl fakt, jakože se pálil hodně, takže jsem si brala nový hrnec. Kupovala jsem si tento v Kauflandu, měli ho tam ve stavě asi za 210 korun, abych nekecala. Je to tento takový narezovej.
poklíčko, mám ho ještě zabalený, jo, takže jeden takový hrnec. A pak tady mám ten action. Já vám většinu z toho actionu ukážu až v dalším vlogu, jelikož tam mám věci na narozeniny, něco pro mamku, něco pro segru, co jsem jim tam kupovala, takže nevím, protože segra mě, myslím, sleduje i tady na YouTube, takže nechci, aby to viděla jakože přednostně. Takže to vám ukážu v dalším, ale já jsem si tam taky něco brala a to vám ukážu teď. Tak, chtěla jsem vyzkoušet tohle z toho, protože je to prostě růžový a já růžovou úplně zbožňuju. Takže tyhle ty dva produkty, čistíci. Tohle je vlastně univerzál, koukejte na tu barvu, je to růžový, miluju. A tohle je na toalety. Jo, takže tohle je Miss Bubble, nevím, jak se to vyslovuje. No ale jsem jako zvědavá, nečekám od toho úplně moc, ale je to prostě růžový a mají to tam za pár korun. Další, a to tam berou asi hodně moc v tom actionu, protože to bylo opět poslední balení za 25 korun, tak jsou tyhle ty sáčky. Tyhle ty pytlíčky, ale oni jsou fakt, že obrovské. Jako, a jsou tam dva, třeba na jídlo, nebo já nevím, zeleninu, kolikrát otevřu. A prostě mám třeba půlku papriky, takže si to tam můžu dát. A jsou fakt jakože větší. A oni jsou dělané takhle, koukejte. Jo, že to má takový ten... Třeba v Pepku jsou fakt úplně ty obyčejné a maličké mi přijdou, ale tohle mi přijde jako trošku kvalitnější. Ale jsme tam nabíječky ještě různý ty káble. To hřebínek jsem tam brala, protože holkám dělám účesy, i sobě dělám ty culíky, teď ho mám ale na prd, ale jinak si dělám takový, musím si umýt hlavou. Dělám takový ty uhlazený prostě culíky a holkám účesy, takže tohle tam bylo asi za 14 korun nebo 15 korun holky. Tohle ty hřebínky. S tím kartáčkem, aj. A poslední věc, co jsem si tam brala ještě já. To náušnice, holky. Já miluju takový náušnice, prostě perličky, kamínky, tady taky nějaké třpytky v tomto, různý takový menší. Já mám spíš ráda menší náušnice. Já když jsem byla jakoby mladší, jakože v puberťačka nebo tak jsem nosila strašně jako dlouhý aj náušnice. A poslední dobou se mi to fakt vůbec nelíbí, max do společnosti třeba, ale jako to fakt já mám radši takové úplně mini náušnice. A tyhle ty se mi strašně líbily, na ty jsem zvědavá. To jsou takové kamínky a má to mít nějaký řetízky. Jo, a tyhle ty kruhy jsou taky krásné. A to tam bylo asi za 50 korun. Takže takový menší holík. A ještě vám ukážu určitě v tomto holu botičky, protože my jsme jeli pro boty a jako šli jsme i do actionu. A jsem si vlastně v actionu ještě, kdo mě sledujete na TikToku, tak už jste to viděli, já se omlouvám, nevím, kam se mám dívat, takže já se dívám asi tam. Kupovala jsem organizéry v actionu do ledničky, nebo spíše oni nejsou do ledničky, oni jsou spíše do psacího stolu nebo do kosmetického stolečku, ale teď jsem se rozhodla, že si dám prostě do ledničky, že to bude vypadat dobře. A vypadá to dobře, vám to ukážu a mi se to tak líbí, je to tak pěkně uspořádaný a já jsem měla takový ty větší a to zabírá strašně extrémně moc místa. A toto mi přijde takový víc jako, že prostě to vynikne v té ledničce. Tak se uvidíme v další scénce. Do posledního vlogu jsem vám zapomněla hodit tento haul, já jsem na tu scénku úplně zapomněla, takže teď Pepíček si v Rossmanku vybral tyhle ty talíře papírový Minecraft, on jak to viděl, tak byl hotový, protože tuhle tu hru úplně miluje. Pak jsem si tam zkusila koupit tento čistič koupelen, je to nějaké eko, holky, nejsem eko ženská, ale musím říct, bylo to ze 100 na pade a je to dělo, holky, fakt doporučuju, krásně s tím umýju celou koupelnu. Pak tam byly ve slevě i perličky za 99 korun, takže jsem si brala ty modrý a ty zlatý a za mě zlatý jsou úplně největší topka. Z drogerky jsem si zašla ještě do pekárny, tam jsem si koupila tento takový perník. Je to dortík perník, ale byl fakt vynikající, takže až půjdu kolem, tak si ho musím znovu koupit, protože mi hodně chutnal. No a tady na mobilu hraju The Sims, takže takové scénky z The Sims. Kdo nemáte počítač silný, prostě vám to nejde třeba na počítači, tak si stáhněte tohle The Sims. Já jsem si stáhla ještě takový mod, dívejte si, kolik tam mám peněz a je to jakoby lepší grafika a celkově je to lepší. Takže kdybyste někdo chtěli vidět, tak se mi když tak ozvěte, možná si to ještě budu pamatovat, jak jsem to udělala. Jinak já to mám i na počítači, ale po večerech si to ráda zahraju i na mobilu. Je to fakt super.
Oh! We put meat? That will say it. The scene of Bizagon, Velko returned to Twin. A tady ke konci už teda žehlení, přesouváme se k žehlení, tahle ta kukolínou voda do žehličky, krásně voní, objednávám ji na eva.cz. No a vlastně tím se s váma už loučím, jinak tohle žehlení je věnováno pro Lucinku, ona bude vidět z TikToku. Ona po mně vždycky chce žehlení, sice to není ASMR, není to se zvukem Lucinku, ale snad budeš spokojená. Takže holky, loučím se s váma a doufám, že se vám nový vlog líbil a budu ráda za každý like, komentář, zhlédnutí a samozřejmě sledování na tomto mém kanále. Moc mě tím podpoříte. Děkuju. can do whatever I want if you will be just one more night. I'm asking your permission, then I can do whatever I want if you will be just one more night. I'm asking your permission, then I can do whatever I want if you will be just one more night. I'm asking your permission. I know what is happening in your heart, girl. I know it cause I'm feeling the same. But it is not hard to create a new reality. Let's try do it again. Girl, I know you're looking for a man who can love you to the end and carry out all of your plans. He claims as a friend, cause we want to be complete.